Pojďme se podívat na to, jak funguje cirkulace vzduchu při vzduchovém vytápění. Toto je venkovní mřížka, ze které se nasává do technické místnosti čerstvý vzduch, který je tam přiváděn přes filtr rekuperační jednotky. A je nasán tepelným čerpadlem, které má kapacitu až 700 kubíků za hodinu a následně vzduchotechnickým potrubím je rozveden do jednotlivých místností. Prochází pouze pod hledem na chodbě, jinak do jednotlivých místností už přichází elegantní mřížkou a těmito bílými trubkami je zase odsáváno z jednotlivých místností, které jsou pouze odsávané. Do každé z místností, která je vytápěna nebo chlazena a větrána, ústí vzduch takovouto mřížkou nad dveřmi. Zde přijde vzduch, který vlastně má neznatelný proud, proudí pod stropem, odrazí se od místnosti, v té místnosti udělá službu, to znamená, buď to tu místnost ohřeje, nebo ji vychladí, vyvětrá a nazpátek pod dveřmi, kde je nepatrná škvíra, odchází zpět do komunikační zóny, tedy na chodbu, je opět nasán a přiváděn do technické místnosti touto mřížkou, která může být, v tomto případě je zde, může být ve dveřích a vrací se nazpátek do technické místnosti